Děkuji, Kolibříku. Dneska je v Jahodově velký den. Nemůžu uvěřit, že se mi splní sen. Otvírám si vlastní kavárnu. Ale no tak ovocňáčci. Vím, že se těšíte stejně jako já, ale nemáme moc času, než dorazí hosti. Možná jste mrňaví, ale dohromady dokážeme velké věci. Velké věci! Pomůžete mi? Já hlavu, co máme dělat? Vy dva byste mohli doručit vzkazy mým nejlepším kamarádkám. Děkuju. Takže, za prvé, co by to bylo za oslavu bez tance, ne? A Rozinka ta šikula tanec prostě miluje? Tančit hurá, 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 tančit hurá, hurá, hurá! A moc se mi líbí ty krásné růžové šaty s mašličkou z Malinčina butiku. Zeptáme se Malinky, jestli si je můžu půjčit? O, dávejte pozor na ty pampelišky, můžou odletět pryč. Posloucháte, ovocňáčci? Na stoli dám oranžádu, dobroučkou a perlivou. Oranžinka ji má ve svém smíšeném zboží, ano? Brusinka sepsala všechny moje recepty do nové kuchařky, která se jmenuje Jahůčina ovocná kuchařka. Dobroučské recepty! A když jsme u dobrot, citronka může pro hosty vyrobit své úžasné ovocné korunky. Hosté je můžou nosit na hlavách. To je snad všechno. Kolibříku! Chceš ovocňáčky doprovodit v cukřenku? Díky za pomoc! Vážně miluju. A hula hula patří k mým oblíbeným. Proto Jahůdka chce, abys učila tančit hula na otvírací party. To bude havajská party? Hula hudba. Western? Jazz? Hula hudba? Na každý rytmus senzační ménošky rády zatančí. Tak do toho, ovocňáčci, vlňte se jako palmy v mořském vánku. Vyřiďte Jahůdce, že jestli touží po hula, má ho mít. Jahoda, jahoda, a jedeme dál. Ahoj, Malinko. Ahoj, ovocňáčci. Mám spoustu krásných růžových šatů na výběr. Ty s mašličkou? Ne, ty s kytičkou. S výšičkou? Tak s kravičkou? S trávičkou? Nebo s babičkou? S babičkou? Tak jo. Máš jedny s babičkou? Krásné růžové šaty s babičkou tedy nemám. Myslím, že chtěla ty s kytičkou. Já nadím, souhlasím. Dobrá. Či, či, či. Jsem na kytky hrozně alergická, ale ráda je přinesu. Děkujeme, Malinko. Já jít, je čas jít. Jahodové dortíky senzační. Ahoj. Máš krásnou hula sukni, Rozinko. Děkuji. Ovocňáčci říkali, že chceš naučit hosty tančit hula. Ale ne. Říkala jsem, ta šikula tanec miluje a ne tančit hula. Thank you.
kuchyni mám spoustu jasně oranžových věcí. Jistě najdu přesně to, co Jahůdka potřebuje. Jasně oranžovou vázu. Jo, ano, tu. Ale možná bych chtěla... mídlo na praní. Prádlo je po něm čisté, ale ne oranžové. Je, to tak je. Uvrusy se přece dávají na stoly. Přines to všechno, oranžinko. Jaké kuchařky? Mám jich stovky. Jo, je, to nevíme. Myslím, že já vím. Mám tu všechno, co jsi chtěla, Jahůdko. I tenhle jasně oranžový ubrus. Páni! Děkuju, oranžinko. To je od tebe milé, ale já už ubrusy mám. Tada! Mám pocit, že ovocňáčci byli z té oslavy rozjaření a neposlouchali. Teď čicháme menší potíže. Klauna? Ano, z kočičky. Rostomilé? Z kočičky klauna! Dobře, cukřenko. Udělám z tebe nejrostomilejšího klauna na světě. Ovocňáčci si nevzpomněli, kterou kuchařku chceš, ale byla jsem si jistá, že tu svoji. Máš pravdu, ti hlupáčci. Jahodivina, mým se splněna. Jsem moc ráda, že mi pomáháte, ale zdá se mi, že jste byli moc rozjaření a pořádně neposlouchali. Mám tu ty růžové šaty, co jsi chtěla. Oh, ty s mašličkou. Líbí se mi ty s mašličkou, ale tyto jsou taky moc hezké a krásně růžové. Děkuju ti, malinko. Jsme tady. Cukřenko. Vedu klauna. Hosté na hlavách. Ale jsem si jistá, že hostům se bude moc líbit. A s těmihle pampeliškami bude kostým dokonalý. Opatrně. Nedávej jich tam moc. Ne. Cukřenko! Chmíří z pampelišek opadává. A cukřenka klesá. Počkat, myslím, že... čichám plán. Všichni chytněte ten ubrus. Samozřejmě. Cukřenko, chytíme tě! Teď hula doprava, hula doleva. Doprava, doleva. Hula doprava, hula doleva. Doprava, doleva. A je to. Yeah. Senzace? Naštěstí jsme ji zachránili. Pořádku. Paráda. Přich. Jsi v bezpečí, cukřenko. A tentokrát jsme poslouchali. To je pravda, ovocňáčci. Přesvědčili jsme se, že možná jsme mrňaví, ale když se všichni zapojí, společně dokážeme velké věci. Parádní věci. Jako tohle otevření mé kavárny. Vítejte, jdeme slavit.